No. Bum. Naboural do něj. Dal jsem triček. Hezky to vyboural. Na. Chytni to. Tohle se uživu. No, mě nedošlo, že my můžeme dávat i ty. Double jumpy. No. Ten týpek se taky musí nade mnou lámat hlavu. Hezky, asistence, jo, hezky. Mám otázku. Kdo z vás hraje na Robloxu Rivals? Dost mě to zajímá. Tohle docela dobrý, hele. on the clock. 30 sekund. Má, kde tam ten bodeček nebyl? Kdyby tam nebyl. Kdyby tam nebyl. Fuj, nebyl gol. Ale oni ho dali jednou už. Dělej. Má. Tak to jsem pokazil. Startuju. Dejím ten gol. Yes! Co? Tohle měl být jasný gól. Dáme ještě jeden zápas, ale dneska už končíme. Uvidíme, jaký to je.
Tak. Takhle je pro mě asi nejlepší mapa. No. Jdu do modrýho. I když mám rád vlastně červenou, tady bohužel nejsou červený. Vy červenáci. Teďka vám ukážu menší fintu. No, vidíte, jak jsem ho přeskočil? Docela dobrý gól, ne? Napište do komentářů, jestli bych měl hrát Rocket League nějak jakože častějc. Zajímá mě to. Toho chlapaka teďka necháme dát už gól. Počkej. Hele, vidíte toho Mayweering, tak toho necháme teďka dát gól. Ale musíme i bránit. Tam už ho sebral. To nechci. Hele, nechávám. Teďka prostě nechávám, ale budu jenom bránit. Jo, tak už to chápu. Tak se to nevyplácí. No, nechám. Ať si ho vezme. Když mu ho dávám, tak se ho nechce vzít. Tak když mu ho nedávám, nebo když má bránit, tak ani nebrání. Jaký Rex dal gól? Když já žádného T-Rexe nevidím. Jo, tak on to takhle chce, tak já už to chápu. No, tak já teďka budu bránit jak chce. Chtěl jsem poflexit. Já jsem chtěl dát ten gól vlastně ze zádu. Boom. Aura plus. Mám plus 200 eur, akorát, že můj teammate má minus 200 eur. Yes. Out. Jakože fakt. Tak ten jde. Ty jdeš na párek. A nebo já. Tak jdu já teda na párek. Já teďka sundám. Já teďka normálně sundám. Kdo by si mě chtěl dát ke snídani? No přece tenhle gól. To zbývá tolik, to dáme 100 bodů. Ještě.
Hezký, konečně se mi to splnilo. No jupí, konečně jsem ho dal No. Tohle není normální. Tak jedu. On se ho dal vlastně. On se ho dal vlastně. No nic. Tak to je moc teda. No, teammate. No, máme jasný gol. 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 Rexy. Jak jsem říkal, Rexy dá gol. No, dneska bych to už, dámy a pánové, ukončil. Vyhráli jsme, takže nashledanou a zítra se uvidíme.